Příroda jim nepřála, trápilo je vlastní tělo, toužili po plastické operaci, na tu ale neměli peníze. Pak dostali šanci vyhrát plastiku zdarma. Doktor Doležal z Plastiky Praha četl a vybíral každý měsíc ze stovek dopisů od nešťastných dívek a žen. Jednoho dne mu napsala slečna Markéta. Kvůli obrovskému nosu přestala chodit už v pubertě mezi lidi. Tady je její příběh. Nejhorší bylo asi, že vždycky mi říkali Pinokio. To bylo asi takový nejhorší. Očekávám to, že mi to prostě změní můj vzhled, že už se mi ty lidi nebudou smát. A že se prostě sama pro sebe budu cítit líp. Narodila jsem se s nadměrně velkým a křivým nosem. Celý můj život se stydím chodit do společnosti mezi cizí lidi, protože vím, jak to pokaždé dopadne. Už nechci po večerech brečet a ptát se sama sebe, proč vlastně já. Při hledání lepší práce chtějí životopis fotkou a to vždycky vím, že nemám žádnou šanci. Když jsem vlastně nastoupila na novou školu, tak jsem zjistila, že se mi fakt každý sněk. Jdete prostě třeba jdem příklad na oběd a teď vidíte, jak se za váma každý otáčí a šušká a říká, podívej se na ní, jak má velký nos, to je strašný. Po plné ulici jsem šla, že jsem si těch lidí tak nějak moc nevšímala a občas se mi stalo, že jsem teda zrovna na někoho jako koukla. Třeba do toho druhého, s kým šel, čťouchnu a říkal, podívej se na ní, ta má velký nos. Takže jsem vždycky dělala, že to spíš neslyším a šla jsem dál. Vždycky jsem chodila s očima do země. Já mám kluka už 5 let. Strašně jsem žárla třeba na ty jeho kamarádky, který se okolo něj točili. Kolikrát jsme se i kvůli tomu hádali, on říkal, že kdyby mě nechtěl takovou, jaká jsem, tak se mnou prostě není, ale já jsem měla furt ten pocit méněcennosti, takže jsem mu to jakoby furt jsem to říkala. Svůj nos jsem nikdy neměla ráda, to ne, ale měla jsem kamarádku a ta mi sama říkala, že na to musím mít, tam mě k tomu vlastně i dokopala. Přišlo mi to jako ne drahý, ale říkala jsem si, kde na to ty peníze vemu. Myslím, že by to bylo 35 000. Já jsem si našla tu stránku, napsala jsem tam, vyšlo to. Já zrovna na takovýhle psaní nejsem a nevěděla jsem, co tam mám psát, protože jsem zase nechtěla, aby o tom jakoby nechtěla jsem psát všechno, že jo. Tak jsem to tak nějak se smolila. Když mi volala paní Dudařová, tak jsem řekla jako fakt, a ona no jako fakt, říkám, ježiš, takový štěstí. Určitě bych tohle chtěla narovnat. No. A zmenšit. Je to otázka jednak toho hrbolu tady, který máte, takže ten nosánek bychom srovnali, ne žádný pršáček, ale v podstatě srovnat dorovna, aby tam ten hrbol nebyl. Zjemní se trošičku ta špička, malinko se to zúží a tenhle ten hrbol se odstraní. Vzhledem k tomu, že když bychom dělali jenom to, že bychom to takhle zmenšili, vidíte sama, že ten nos by byl furt ta špička příliš dlouhá, jakoby přepadávající, tak je potřeba ten nosánek trošku malinko zvednout. To znamená něco asi takového, čím se nám samozřejmě zmenší potom i ty nozdry a ten nos by měl být celkově menší k tomu obličeji. Zvenčí žádná jizva nikde vidět nebude, dělá se to v narkóze, řádově počítejte tak do hodiny asi, že by se to mělo zvládnout, ta operace. Po té operaci u nás zůstanete ležet a budete u nás do druhého dne, když to bude všechno v pořádku, tak vás potom po převaze propustíme domů. Mě bylo strašně dobře, když jsem se po té operaci probudila. Pak jsem si přišla taková vyspalá, vůbec jsem nebyla unavená, nic mě nebolelo. Akorát jsem měla teda strašnou žízeň, ale jinak jsem se cítila fakt dobře. Myslela jsem, že mě to bude třeba bolet nebo něco, ale bylo to dobrý. Akorát mi pak natékaly ty oči, takže jsem je měla napuchlý, ale jinak mi bylo fakt dobře. Měla jsem to celý zavázaný, měla jsem vlastně jakoby půlku v obličeje zavázanou od toho nosu, že jo. Měla jsem tam tampony, sádru. A pak mi to vlastně po 3 dnech, myslím, že mi to sundal ten obvaz a měla jsem pak už jenom menší. A pak už i ty tampony sundal, takže jsem měla pak už jenom tu sádru, tak už to bylo dobrý. Poprvé jsem ho viděla po 14 dnech. Pan doktor mi to sundal v ordinaci a řekl, ať se jdu podívat, takže jsem se tam podívala. Já jsem ani nečekala, že to bude vypadat tak, jak to vypadá. Vůbec jsem nečekala, že z takového velkého nosu se dá udělat něco tak malého. Když jsem se podívala jakoby z profilu, tak to bylo hodně znát, takže jsem byla fakt překvapena.
já jsem čekala, že až budu po té operaci, že na sebe furt budu všude někde koukat a nedělala jsem to teda. Už jsem se nestyděla fakt jít mezi ty lidi, už na mě koukali jinak. Není to tak, jako že když mi zavolá kamarádka, pojď se mnou, seznámím tě s novejma lidma, tak řeknu prostě, nebo říkala jsem, nejdu, nemám čas a teď prostě klidně jdu, protože už se fakt nestydím. Fotit mi teď nevadí, je mi to jedno. Teď se spíš fotím ráda. Dřív jsem se tomu vyhejbala, ale teď se fotím. Markéta málem přišla o nejlepší roky se svými kamarády. Kvůli velkému nosu se styděla chodit ven. Dneska se za ní na ulici otáčejí chlapy. Nejdůležitější ale je, že žije normální život. Za 14 dní můžete sledovat příběh paní Martiny. Kvůli životním kotrmelcům musela vše změnit. A díky doktoru Doležalovi mohla investovat i do sebe. Dostala zdarma plastiku prsou a má tak znovu ztracené ženské tvary.